Dneska jsem tady s mojí kámoškou a s mým bráchou a dneska tady budeme dělat nejlepší rodinku. A další uvidíte v příběhu. A jinak můj brácha se bude jmenovat v té hře Dominik, mamka Adélka. Tak to řekl. Já jsem mamka Phoebe. A já jsem dítě Lily. No tak můžeme jít na příběh. No tak. Tak Lily, pojď spát, zítra jdeme do školky. Tak jo, já se zítra do školky strašně těším. Jo. Tak, já taky půjdu spát. Jo, ještě jdem. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc, mami. Tak. Konečně spát. Už to začne jako to. Jo, už jsem to udělala. 3, 2, 1, teď můžu? Jo. Tak Lily, stáváme do školky. Jubi, školka. Rychle, už pospícháme, pojď. Aha. Dám ti něco k jídlu. Nemusíš, já se stejně najím ve školce. Tak jo, pojď. Batůžek? Mám. Nevidím ho. Tak jo, dám si ho. Nebo ne, dneska nemáme mít batušky. Dneska nejdete na procházku? Ne, dneska je prý zima a bude pršet. Jdeme. Dobře, Jubi, já se těším. Ne, tady je zase ten kluk. Já se bojím. Neboj, běž tam, neboj, já jdu s tebou. Prosím, Dominiku, nech prosím Lily. Jo. Lily, já se hned vrátím, jenom kočka něco chce, jo? Tak. Paní učitelko. Děti, ano. Paní učitelko, já zapomněla, kde jsou záchody. Tak pojď. Tady jsou záchody. Děkuju. Já ti dám to, jen? Dobře, děkuju. Jo. Ty už máš hlad, jo? Dobrý, jsem hotová. A omlouvám se, jestli budete slyšet moji kočku, jo? Jo, moc se omlouváme. Protože ona dneska celý den mňauká, i když se s ní hraju. Paní učitelko, můžu jít na skuzavku? Jo, ale pod dohledem. Já jdu s tebou. Tak jo, tak počkejte. Ne, tam tudy se nechodí, já jdu svojí zkrátkou. Spadla. Tam budu, ale já ti A tam budu. A jakože... Omlouvám se, já teď nemůžu, já se rychle... Tak děti, hrajte se tam. Dobře. Čau, ty máš směr. Ne, neříkej mi smak. Neznamená, že jsem menší, tak si na mě můžeš vyskakovat. Tak jsem, ty máš směr. Ne, au! Já jdu se rychle sklouznout a jdu to říct učitelce. Paní učitelko, on mě ten kluk bije. Cože? On mě ten Dominik bije. A šikanuje. Cože? A můžeme jít ven na tu skluzavku, nebo co tam je, na ty hračky. Počkej. Čau, znovu máš Kde je směr. Dominik? On je tady. Nebíjí. Pojď tynko na ruce, Lily. Omlouvám se. Odpouštíme, ale už nic nedělejte takovýho. Jo. A můžeme jít na hřiště, ven, tam na to velký. Ano, můžeme. Půjdeme tam společně. Tak Jo. pojďme.
Ne, paní učitelko, můžu jít sama, já to už umím. Mamka mě to učila, že mám se kouknout vždycky. Já taky půjdu. Jo, tak jo, ale dávejte se pozor. Dobře, paní Ale učitelko. počkejte, já tak jenom rychle vás odvedu, protože tam vidím podezřelýho pána. Tak počkej, potom ho víš. Jupi, hrádní, to miluju tady. On tady je vlastně ten nový bazén, tak já se převlíknu. Jupi, paní učitelka nás tady nechala samotný, já se jdu houpat, nebo... tady je ten nový bazén. To se sklouznout. Jupi, tady je ten Čau, malý nějaký... smrade. Ne, pomoc. Hej, semka nevylezeš, až tam... Pojď sem. Ne. Tak já kontrolovat ty naše malý zlobilky. Tak, Pojď sem. Nech mě. tak. Pojď sem. Co se tady děje? Proč slyším křičení? Pomoc, au. Prosím tě, Lilinko. Au. Paní učitelko, já se skoro utopila. No se, Dominiku. Už to Paní nebudu Jak učitelko. jsi mohl zase? Já se už bojím. Kdy bude obídek? Jdeme na obídek. Dominiku, nečekala bych to. Pojďme. Jupi, můžu se převlíknout až tam? Jo, ale to, že jste malí děti, tak jsem vám něco připravila. Zatímco jste tady byli, tak jsem zatím ukradla vozík. Tak pojďte si nasednout. Jupi. No, neukradla, ale našla jsem ho ve sklepě. Pojď, Dominiku, a nezlob. Mám zavolat tvý rodiče? Ne. Jo, počkejte jenom, děti, já jenom... Paní učitelko, a co bude mít dneska k obídku? Uvidíte. Dobře. Já vás počkej. Au, já jsem se bouchla. Počkejte, já vás nemám ve familii. Začínám. Jupi, já si jdu ještě sklouznout. On mi dal na hlavu bahno, jak jsi mohl, Dominiku. Dej to pryč. Jak jsi mohl? Já fakt dneska zavolám tvé rodiče a bude se to řešit. Ty vedo, jak mohl. Jdu si tu na záchod umít. Mě nejde odemknout záchody. Dominiku. Tak počkejte. Dobrý, mám to. Paní učitelko, pojďte. Děkuju, Lilinko. Si to rychle umyju. Dominiku. Utíkám. Ne, a paní učitelko, já už chci obídek. Já taky. Tak pojď dolů. Kdyby nějaký... Tak já vám tady dám jídlo, jo? Jupi. Co byste chtěli k obídku? Dneska jste jenom vy dva. Já bych chtěla špagety. Já taky. Tady nejsou dneska. Tak nemůžeme náhodou to jim... Kuře? Nechcete kuřecí masíčko? Nechcete kuřecí masíčko? Ano. Já. Dej, máš do toho bahno. Fuj, paní učitelko. Utíkám. Já jsem ti vrazila.
paní učitelko, maminka mi říkala, že dneska mám jít domů sama a že to zvládnu, protože my jsme tady. Já jsem tě flákla, Dominiku. Paní učitelko, maminka mi dneska říkala, že... Dominiku! Tady máš ty bahno. Dominiku, OK, sám si to řekneš rodičům. Tak děti, každý už jdeme domů, jo? Ale počkejte vy dva tady, už se nešikanujte. ano, Nemůžu bahno. tak já už jdu domů. Nashledanou. Ještě ne, protože tvoje mamka není doma. Aha, tak já jdu teď. Maminko! Zvěstinka. Musí se... No čauky. Ahoj. A proč tam ten tvůj kamarád brečí? Jdeme se ho zeptat. OK. Dominiku, proč brečíš? Já nevím, kde mám dům. Počkejte, já to Tak pojď stopnu. Přijde na teď. Mami, a to je ten kluk, který mě vždycky šikanuje. Ne, je to určitě jiný, jen se opleteš. Jít si přece měla ten horor, tak se ho asi jenom spletla, pojď. Tak jo. Tak. A vůbec máš rodiče? Jo. Počkat, tak já jim zavolám. Uděláme přespávačku u nás. Dobrý den, ten váš Dominik nechtěl by u nás dneska spát? Jo, tak jo. My ho klidně zítra i odvedeme do školky. Jo, máme oblečení po bratrancovi. Děkuji, naschledanou. Tak Lili, převlíkni si, jak to, že jsi v plavkách. Jo, to my jsme měli dneska plavání, můžu v tom i spát? Ne, oblíkni se, děti, aby se vykoupat, bude ti všechno svědět. Tak jo. Tak pojď. Chceš pomoct nějak? Ne, nechci. Tak jo. Tak zatím si pojď. Dominiku! Tak to tě teď vyvodím ven. Počkej, stůj, Dominiku. Jak jsi mohl? Víš co? Jdi pryč. Ty jo, jaká ostuda. Co se stalo? No běž se podívat na své hovna. Ne, mami, to byla moje oblíbená postel. Dominiku, přestaň. Jinak ti dám ban. Počkej, stopneš to? Jo, Dominiku, a proč se takhle chováš? Já ti říkám, že je to ten kluk, který mě šikanuje. A ty jsi mi nevěřila. Počkat, přání a kvůli něm je zlý. Ty si přeješ nějaký mobil nebo hračku? Já. No tak nám. iPhone 17. A už prosím, nebuď takhle zlobivej. Lily se to nelíbí. Já si jdu na počítač kouknout. Jo, Tady byla pohádka o lišce, ale ona už skončila. tak nechcete se rovnou zapnout televizi? Jo. Jsem na záchodě. Tady je to příběh o pejskovi a kočičce. Jupi. Lilinko, teď sem nechoď, jo? Dobře. Tak, Pejsek a kočička, pejsek a kočička. A ty, Dominiku, zatím se můžeš k nám potom... Pejsek a kočička, pejsek a kočička. Oni tam dávají v televizi pejska a kočičku, jupi. Jo, počkejte, děti, jo? Dobře.
Tak. Mami, pojď se kouknout nahoru. Pojď se kouknout nahoru. Tak asi se trochu tady se nedá. Já zapnu ventilaci. Já to jdu ukryt. Dominiku, to si co jedl? Mami, dej mu už ban. Jdeme spát. Já to budu muset zítra ráno uklízet. Nevadí. Co, jak to, že tady na YouTube nebo zítra? Jo. Takže tenhle příběh už pro dnešek končí, tak ahoj.